Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a toto video bude po další době nějaké tipy na produkty, které jsem poslední dobou zase vyzkoušela, nebo už mám další dobu, ale ještě nebyly v oblíbenci. Mám tady různé typy produktů a konečně jsem nezapomněla dát tipy i na nějaké podcasty, seriály a tak. Takže asi můžeme jít na to. A já začnu asi nějakou pečící kosmetikou. Takže první věc, co tady mám, tak je tady ten... Zastře se to tak hezky. Tak je tady ten krém od Davu. Je to vlastně na celé tělo. A já jsem ho našla na Instagramu, někdo ho propagoval. Myslím, že to byla Adele Brandy. A teda ona má ty produkty fakt celkem dobré. Takže jsem si říkala, že ho taky vyzkouším a je teda super. Ta hydratace je úžasná a strašně a i hezky voní. Hodně mi strašně něco připomíná a úplně ji miluju. Takže kdybyste měli zájem, tak ho najdete v každé drogerce a není ani moc drahý. Já jsem ho kupovala teďko, myslím si, že za 80 korun nebo tak nějak, ale byl teda ve slevě. Další věc, která je možná známá, ale já jsem na to narazila až teďko, je tady ten mini sprayík od Balej. Myslím, že stojí nějakých 15 korun a teda taky strašně příjemně voní. Je příjemné jakože i na té pokožce, že to nějak nepálí. A teda velké pusma za to, jak je malinký, protože ho můžete vzít úplně všude. Zase do každé kabelky a to já oceňuji úplně ze všeho nejvíc. Další věcí, co jsem si pořídila celkem nedávno, tak je tady ta guáša. Možná asi taky znáte, ale je to vlastně taková masážní destička. Já jsem měla něco podobného, nebo ještě pořád mám ten roller, ale ta guáša by měla být taková intenzivnější. A je vlastně na celé tělo, nejenom na obličej. Takže jsem si říkala, že to vyzkouším a teda můžu fakt strašně doporučit. Je strašně příjemné si udělat večer takovou pořádnou skincare, dělat si s tím tu masáž a mít takový me time. A teda já bych chtěla natočit nějaké samostatné video ohledně guáši, jak si dělám tu masáž a tak, ale vím, že to je na YouTube hodně, tak nevím. Zajímá mě váš názor. A poslední věc z pečující kosmetiky mám tady tu masku od Nivea. Je to vlastně s C-čkem, je tam Skin Indicator Q10. Máte ji na obličeji jenom 10 minut. Už v těch 10 minutách jsem já cítila aspoň, jak mi vyživuje tu pleť. To mi sundáte, ten zbytek si rozmasírujete. Ta maska je strašně mokrá, takže vám zbyde strašně hodně toho produktu na tváři. Myslela jsem si, že se to jakože vůbec nestřeba, ale teda po chvíli toho masírování se to úplně celé střebalo do pokožky a na druhý den jsem měla pleť jako miminko. Jsem měla i takovou rozjasněnější tu pleť. Ty pupínky úplně nějak vymizela, nebo jako nevím, jestli to je jenom tím. Fakt určitě zkuste, nevím teda, jestli to bude vyhovovat i vám, ale za mě určitě doporučuji. Tak další věci, co tady mám, tak je tady ta kniha 5 jazyků lásky od Garyho Chapmana. Já jsem tady tu knihu nedávno měla ve vlogu a teda doporučuji všem si to přečíst, protože vlastně obsahuje 5 jazyků lásky a každý ten jazyk tam je hodně rozvedený. A když jsem si našla ten svůj, tak to opravdu 100% sedělo a myslím si, že je to takhle dobré si to přečíst oba dva v páru, abyste věděli nějak, co od toho druhého čekáte a na druhou stranu, jak prostě ten druhý chce, abyste mu projevili lásku. A myslím si, že ten, kdo chce fakt na svém vztahu pracovat, tak mu tady ta knížka fakt hodně pomůže, protože mi to přijde jak takový návod na to, jak se starat o každého partnera nebo o jednotlivé partnery, kteří mají určité ty jazyky lásky. I když si sama, sám, tak vlastně je dobré si tohle přečíst, aby si ty věděla, co od toho druhého chceš. Dám příklad, jo. Jste člověk, který má rád pozornost, váš primární jazyk lásky. A asi úplně nejdete do vztahu, kdy opačná polovina na vás nebude mít čas a má priority úplně někde jinde. Vlastně v té pozornosti je to tak, že vy chcete být na prvním místě toho člověka, ale když vlastně on má 1 050 000 věcí, tak je to asi takové blbé to čekat. Jako určitě se na tom dá pracovat, jestli chcete oba dva. Tak, další věci, co tady mám,
Tak jsou teda ty typy na seriály a filmy, nebo film mám tady jenom jeden, jo. Tinder Schwindel. Mluvila jsem už o tom, je to mega úžasný dokument. Je to vlastně o tom, jak na Tinderu se vydává nějaký chlap za strašného boháče, ale přitom vždycky jenom zneužívá ostatní lidi a většinou teda paní a ty mu posílají peníze, zadlužujou se kvůli němu. Myslím si, že by to měl každý zkouknout, aby se mu něco takového podobného nestalo. Jo, udělali blbost ty slečny paní, ale někdy to je teda v menším měřítku a nemusíte si to tak hodně všimnout. Takže dávejte na to bacha. K seriálům tady mám. Z Netflixu doporučuji Jimmy and Georgiou. Má to myslím jenom jednu, dvě série, teďkom si nejsem jistá. Je to vlastně takový příběh o matce s dcerou. Ta dcera si hodně ubližuje, nemá ráda svůj život. Ta matka je zase taková kriminálnice, vražitkyně. Jsou tam vyobrazené jejich životy. Do toho je tam i jakože takový romantický příběh a tak. Si myslím, že to bude fakt každého bavit. Teďkom akorát čekám na tu novou sérii. Já jsem si to takhle rozepsala jakože Netflix, HBO a Voyo. Z HBOčka tady mám Gossip Girl. Neviděla jsem asi seriál, kde by bylo více zvratu. Tam prostě jedna série je nějaká a druhá série je to úplně, ale úplně jinak. A vždycky si říkám, že už mě nic nemůže překvapit a potom přijde zase taková rána. Poslední je Voyo a tam mám teďkom jednoznačně Survivor, protože tohle úplně miluju a i když to má 2 hodiny, tak je to strašně příjemné třeba u toho vařit nebo dělat u toho i nějaké věci. My třeba jakože většinou u toho něco děláme, potom teda přijde ta soutěž, tak to jsem 100% soustředěna a potom zase si dělám nějak jakože svoje věci a mám to v pozadí. Ale miluju prostě ty Čechy a Slováky, oni jsou tak jakože vtipní. No. Každopádně doporučuju, ty první 3 díly mě jakože nějak moc nenadchly, ale potom to začalo být fakt super. A můžu se vrnout teda na podcasty. Podcasty tady mám 2. Jeden je takový pohodový a jmenuje se to Love is on the Air. Oni se nazývají jako takovou vztahovou poradnou nebo tak, ale řeší prostě strašně hodně různých případů od těhotenství po monogamii. Takový směr těch podcastů mají. A druhý je takový více vzdělávací, nebo je to prostě proti proudu. A myslím si, že ten chlap se jmenuje Daniel Tržil. Vlastně má rozhovory s různýma zajímavýma lidma. Jsou tam teda lidi úplně z každého snad odvětví. Většinou jsou to lidi, co mají fakt bohaté zkušenosti a dělí se takhle s nima v tom podcastu a teda já to úplně žeru. Vždycky jenom čekám, kdy vydá novou, protože teď vydává podcast co 2 týdny, takže ach jo. No. A jako poslední věc tady mám teda samostatný zápisník. Je to teda dolar. Mám ho tady v té baby pink barvě. A je to diář. Máte tady normálně prostě ty měsíce, ale potom tady máte vždycky strašně hodně stránek volných, než je potom zase jakože tady tahle dvojstrana. A já si tam zapisuju fakt strašně hodně věcí, jak prostě tady tyhle nápady na ty videa. Jsou tam i různé takové motivační věci, jsou tam třeba ty roční cíle a tak. A hlavně si tam zapisujete ty data sami. Takže vlastně, když vynecháte třeba nějaký měsíc, tak můžete pokračovat v tom dalším a není to tam natištěné ty měsíce, protože já jsem na to úplně hrozná. Od té doby, co mám, tak jako musím říct, že to celkem dodržuju a fakt jako každý měsíc zapisuju. Ale v předchozích rocích to tak určitě nebylo. Většinou, když si dělám takový svůj večer, tak si zapálím aromalampu. Vždycky si tam dávám nějaký esenciální olej. A nedávno jsem zkusila tady ten eukalyptus. Musím říct, že to je asi můj nejoblíbenější vonný olej. Je strašně takový svěží a milovala jsem ho, i když jsem byla nemocná. Přišlo mi, že mi to vždycky jako takový zmírní tu rýmu. A dávám ho tam teda dost a proto mi vždycky vydrží tak 3 týdny třeba. No ale fakt doporučuju. Jestli jste ještě neskusili tady ten eukalyptus, ale pozor, většinou bývá
vyprodaný. Já jsem teda tady tenhle kupovala normálně v DM-ku. Další věcí, co tady mám, tak nemám úplně pravý obal té věci, ale dám vám tu, když tak někde fotku. A jsou to tady takové vonné polštářky do skříně. Je to od Kokolina. Vlastně se dávají do skříně anebo někde do šatníku. Já jsem něco takového hledala, protože jsem chtěla nějak ovodnit tu skříň. A teda v tom balení jsou takhle tři tyhle pytlíčky. A musím říct, že jsem teda strašně moc s tím spokojená. A poslední věc tady mám trošku drahší, ale myslím si, že to za to stojí. A jsou to vlastně AirPody. Asi všichni znáte, kdyby to nikdo neznal, tak jsou to sluchátka vlastně od Apple. A já už jsem teda vystřídala strašně hodně těch bezdrátových sluchátek. Měla jsem i takové ty fejkové AirPody a teda byly hrozné. Dala jsem za ně třeba 500 a vydrželi tak jako 2 hodiny. A ještě do toho strašně šíleně blikali, takže vždycky, když jsem jela v autobuse, tak to všichni viděli. Takže si myslím, že se ta investice do nich vyplatí, stojí třeba nějakých, nevím, 4 000, ale když si tak vezmete, že dáte za nějaké šity 500, které vám vydrží tak 3 měsíce, nebo si tady koupíte takové kvalitnější sluchátka a vydrží vám nějakou dobu, tak si myslím, že teda u mě vyhrává tady tohle. Já mám teda ještě jedny bezdrátové sluchátka od JBL a jsem s něma taky strašně spokojená, akorát oni jsou strašně velké a já jsem chtěla něco šaliné a tak, takže určitě doporučuji. Takže by bylo teda všechno pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo a že si z něj odnesete nějaké dobré tipy. Já si tady udělám trošku takové zase self-promo a teda nezapomínejte dát like, koment, můžete ji odebírat, jestli budete tak hodní. A dávám sem i název Instagramu a TikToku. Já na TikTok teďkom se snažím jako natáčet celkem, mě to chytlo, takže kdyby vás to zajímalo, tak ho budete mít tady. A já se zase teda budu těšit u dalšího videa.